Já ho viděla v zrcadle. Kdeže? Ah, v zrcadle. Ty ale píšeš rychle, Kenne, jako pravý šampion v psaní na stroji. Řekněte, madam, kolik mých prstů vidíte teď? Tři. Ano. A teď? Ale to neplatí, vy se schováváte. Madam, v zrcadle nemůžete vidět, kdo sedí za stolem. Vůbec se neschovávám, ale vy lžete. A vy, monsieur Marshall, vy mi ani trochu nelžete? Pokud umíte číst, tak mi dáte zapravdu, že všech 8 stránek je odpověď na dopis mého makléře, který přišel dnešní ranní poštou okolo 10:30. Takže jsem to skutečně musel psát tak, jak jsem vám řekl. Ano, vypadá to tak. A teď se vrátíme k vám, madam. Chci se vás zeptat na vaši inzerovanou procházku na maják. Šla jste tam, pokud vím, sama, je to tak? Ano, sama. Pokud vím, musela jste jít kolem místa, kde byla Arlena zavražděna. Ano, Arlenu jsem samozřejmě viděla, slunila se. Já ho viděla v zrcadle. Kdeže? Jo, v zrcadle. Ano. Ty ale píšeš rychle, Kenne, jako pravý šampion v psaní na stroji. Řekněte, madam, kolik mých prstů teď vidíte? 3. Ano. A teď? Ale to neplatí, vy se schováváte. Madam, v zrcadle nemůžete vidět, kdo sedí za stolem. Vůbec se totiž neschovávám. Ale vy mi lžete. A vy, monsieur Marshall, vy mi náhodou ani tak trochu nelžete. Pokud umíte počítat, dáte mi za pravdu, že všech 8 stránek je odpověď na dopis mého makléře, který přišel dnešní ranní poštou okolo 10:30. Takže jsem to skutečně musel psát tak, jak už jsem vám řekl. Když laskavě dovolíte. Ano, vypadá to tak. A teď se vrátíme k vám, madam. Chci se vás zeptat na vaši inzerovanou procházku na maják. Šla jste tam, pokud vím, sama. Je to tak? Ano, sama. A musela jste jít tedy kolem místa, kde byla Arlena zavražděna. Ano, to ano. Arlenu jsem samozřejmě viděla, slunila se.